Ahoj, jsme před Fortuna Arenou v Hradci Králové, protože v dnešní Czech Challenge jsem byl vyzván na souboj v hokejových dovednostech. Trenérem nám bude Jaroslav Bednář. Jdeme na trénink. Ale napřed se potkáme s naším sázkařem. Ahoj Honzo, ty jsi mě vyzval, jo? Jo. A nejsiš úplně velký. Umíš bruslit? Trochu, no. Snad to dokážu. Trochu? No. Tak to je dobrý, protože já taky trochu. Tak jdem na stadion, pojď dovnitř. Pardon, promiň. Až po mně. Pánové, já vám ukážu, jak se to dělá. Ano, byl jsem dvakrát na veřejném bruslení a tohle to dám úplně bez problémů přes. Takže jdem, čup. A dobře dávám. Tady jsme ještě na stejno. A tady už mě bere trošku, bere. V tomhletom záběru, já ještě přidávám, ještě makám pořád. Tady bude otočka za chvíličku a tady už jsem v pítku. No, ale jako pořád bojuju, vidíte, že snažím se. Ještě! Zpátky, musíš! Kluci, teďka si zalosujeme, který z vás bude začínat ve celu, jo? Dobře, tak já se vezmu tebe. No to nejsem já. No tak na druhý straně. Jo, tak dobrý. Jo? Vyhrál Honza, takže začínám já. Patu ty vole, dáme věci pro něj, máš jenom 3-4 vole. No? Ty vole, to mě necháš teď takhle makat, jo? No? Tak, zastav si hezky a vymej to. Dobrý. No! Vidíš to, tady tím bys to nedal. Vítězství! Tohle ti točit. To by taky ty vlesíš, nějaký veky. Vymyšlíš si náhodou, co jste řekl mojí mámě? Co? Co jste řekl mojí mámě? Pojď. Viděl jsem velice vyrovnaný fight. Těžký, ale... Ale protože Honza údajně bruslil líp než já, tak to dneska vyhrál on, jasně. Se tam vejdem pěkně. Nezapomeňte sledovat náš Instagram a taky se můžete přihlásit k odběru našeho YouTube kanálu, který je tady. Nebo možná, že je tady, to úplně nevím, kluci mi tleskají, dobře oni. Tak, to bylo všechno a zase příště. Ahoj.